Když jsme se tady naposledy viděli, tak jsme byli úplně ve stejné sestavě. Byl tady Honza Fuchs, který tam za kamerou, byl jsem tady, já byla tady ty a natáčeli jsme Sílu soucitu. A teďka vlastně jsme nenatáčeli Sílu soucitu, ale máš nějakou aktuální kampaň, že jo? Takže zkus zvolní divákům něco povědět. Teďka máme aktuální kampaň na seno, děláme sbírku na seno, to děláme každý rok vlastně v tuto dobu v létě, protože se vlastně v tuto dobu to seno kupuje. Tak proto uděláme vaše. Prosím, máš kampaň na seno. Máme kampaň na seno tak. Jako každý rok a vlastně potřebujeme zajistit seno v podstatě na celý rok, hlavně na zimu teda, ale přes léto není to seno až tak důležitý, protože se tu vlastně pasou hodně na trávě, takže potřebujeme hlavně seno na zimu pro naše senožravý zvířata. Já jsem právě koukal, že takovou nechci říct, že by se tomu nedařilo, ale aktuálně jsi na kolika? Na 20%? Nebo? Nedaří se tomu, no. Máme ze 100 000 vybraných asi 12 000. S tím, že jsme v půlce, jakoby v podstatě dali jsme to na 2 měsíce, na 60 dní a zbývá nám dokonce 39 dní. Takže jsme skoro v půlce, jako co se týče času. Ale s penězma jsme na 12 tisících, no. Ono podle mě tomu moc nepomohlo, vlastně teď, jak byla ta Morava, že jo? Ty jsi to zhodou nahod spustila zhruba možná no, opa dva dny dřív, než bylo jo, to tornádo, no, že? Jo, to tornádo tomu určitě nepomohlo. Samozřejmě chápu, že je to jako důležitý tam pomáhat, to je jasný, lidi přišli, prostě je to strašná katastrofa, taky jsme to vlastně sdíleli, aby tam lidi jezdili. Jsem hrozně nadšená z toho, jak ty lidi tam z celé republiky jezdili, to je super, ale asi to úplně té naší synožravé kampani úplně nepomohlo, no. Pokud se třeba skeptičtí vegani, nebo když se budeme bavit o těch veganech a myslíte si, že třeba jo, je to jedno zachráněné zvíře, nebo tak, nebo 10 zachráněných zvířat a že to nezmění svět, tak třeba ty azylové farmy můžou mít i takové jako edukační určitě, rozměr. To jsem potvrdila jako hodněkrát, že tu přišel jakoby někdo, kdo třeba jako jedl maso, ale prostě potřeboval tady jako potřeboval ten fyzický kontakt jakoby s tím zvířetem a že třeba si to u té krávy najednou si to uvědomil. Se mi to stalo zrovna s jedním kamarádem. A najednou si to uvědomil a prostě řekl, pak mi napsal jako po nějakém čase, že se mu to prostě hnusí, že už to nechce jíst. A myslím si, že jako hodně lidem to tady jakoby může třeba pomáhat, známé lidi, kterým to tady jako pomáhat, že sem přijdou pomoct, tak jim to pomáhá s jejich psychickýma problémama. A tak, no, jakože vidějí, že prostě na světě je nějaké místo, kde jakoby nikdo nikomu neslouží, kde jsou svobodný ty zvířata, takže jako je to místo, kde se dá říct, že když jako samozřejmě, kde svět je ještě tak nějak jako v pořádku, no. Že prostě je to taková jiskřička, takový ostrůvek naděje. Ale samozřejmě všechny zachránit bohužel nemůžeme, no to s tím je potřeba nějak jako vnitřně pořád bojovat, protože jinak, no, už tak je jich tady jako hodně nad limit. Vím, no. By the way, to, co říkáš o tom, že jako sem přišli lidi, a třeba kteří jedli maso a pak ho přestali jíst, tak tohle už jsem slyšel jako u víc azylů. Tak je to jasný, no. Lidi nemají jako třeba ten kontakt s tím zvířetem, takže nevím, co si za tím svým plátkem jako na tom talíři jako mají představit. Když vidějí teďka tu krávu, jak třeba Šiva, že? Tady každý přijde a úplně ho vidí a bože, on má ten krásný... On je. A teďka si uvědomí, že vlastně ten Šiva je ten jejich plátek toho masa. Nebo se mi to stalo s kamarádem, který byl vlastně vegetarián a který jakoby občas někde snědl nějaký něco, v čem bylo mlíko. A vlastně, co začal potom tady intenzivně pomáhat v azylu, a tak viděl Jaju a Zuzanku, tak mě potom taky říkal, no, že já už to nechci jíst prostě, já už to prostě nebudu jíst ani jako v těch věcech, no. Takže pokud, říkám, no, pokud jsou tu aj nějaký ty racionální vegani, kteří jsou na nějaký ty třeba politický kampaně nebo to, tak si myslím, jako, že i tato farma, nebo jiný, ale teď se bavíme o tato, má prostě přesakají v tomhle, no. A hlavně těch 100 zvířat se samo od sebe neuživí, že? To je tady závislí na Vendy a teďka máš dvě nový dobrovolníci, ještě zříkala. Jo, Marke s Míšou, ty jsou super. To teďka vlastně to čerství, to je ani ne měsíc, co se tady teda nějak zabydlu, jo? Zrovna teda tenhle týden to nejsou, protože mají nějaké povinnosti u sebe doma, nebo jakoby v jejich bývalém bydlišti, ale jinak tady mám dvě nový pomocnice a snad se nám blízká na lepší časy, no.
To jako, už... že jsou fakt super holky. Občas dělal k zbláznění, že? Jako, jo, jako už to bylo takový, jako, že fakt člověk už fungoval jako robot, no. Přijdeš vlastně z práce, nakrmíš a tak a prostě zaobstaráš ty zvířata, zajedeš s nima k veterináři, tyhle všechny věci jako a pak už jsi úplně vyřízený, hotovej a už není čas vlastně na nějaký promo, není čas prostě na nějaký tyhle. A už jsi aj takový, jako, že se ti, a jako kdybys třeba v 10 večer tam něco dával, tak už ani jako jsi vyčerpaný, jako fyzicky, kreativita mentálně. Ne vůbec, to je na bodu nula prostě. No, já jsem právě viděl teďka, že máš jako mnohem lepší Instagram, což dělají ty holky. Jo, to dělají holky, no, to dělá Miša. Market je taková akční, ona strašně ráda uklízí a prostě ta se tady vrhla úplně do uklidu a i s mámou, co jí sem jezdí, její máma si jí sem jezdí pomáhat o víkendu. Tak ty se tady úplně vrhli do toho úplně po hlavě a Miška je zase taková, že víc jakoby valí tady tyhle věci, natáčí a přidává ty a má to hrozně hezky. Já jsem dneska jsem zrovna na to v práci koukala a úplně jsem mi psala, teda vyjedete s tím Instáčem, holky. Je to fakt dobrý. Mají to moc pěkný, no. OK, přemýšlím. Jo, ještě víš, co jsem se chtěl zeptat, nebo co to, že je zajímavý, když se bavíme o tomhle, vlastně o tom, jako jak jsi to nestihla a že teďka tady, jak je super, že tady máš jako kdyby holky na pomoc, tak byla, když tady máme Honzu, vlastně režisera Síly soucitu, tak hodně lidí říkalo, nebo že měli představu, že vlastně tady ta Jariganda, to je hrozně kouzelný podle té epizody Síly soucitu, víš, že prostě to léto, ta krása, že by to chtěl každý zažít, a že třeba my, když dva si občas píšeme nebo to, tak vím, že prostě kolikrát tam máš totálně plný zuby, v zimě tady máš, nebo na podzim tady máš bahno úplně no, jako potopená, že kolikrát to fakt, jak asi bych řekl, aj trochu prdeli. No, to hodně. No, a to no, takže... Je to jeden člověk na, nebo teď už teda tři, ale většinou času to byl jeden člověk na skoro 100 zvířat, takže pokud chce člověk pomoct v této kampani, nemusí posílat velké částky, ale i kdyby tady tisíce lidí poslalo, já nevím, po stovce, tak to máš vybranou částku, kterou potřebuješ. Jestli počítám správně, já jsem propadal z matiky. Jo, asi je to tak, no asi. Takže tak, takže se asi rozloučíme, ne? Tak. Díky. A já děkuju. A přispějte, pokud chcete. Děkujem. Já už mě koušu toho.